Zdravím vás přátelé u dnešního videjka a jak už můžete vidět, dneska budu hrát tady Warzone, budou to dvě povedenější hry z doby, kdy tam vlastně byl ještě speciál bonus perk. Kdyby vás zajímalo, co jsem hrál za ramku, tak byla to tahle taková TFU Classic ramka a potom jsem ještě v jedné hře hrál Titu, takže... Jo, jsem takový RAM 7 Master český tady. Budu moc rád, když na tady to video už teď hodíte like, po případě odběr se zvonečkem, jestli mě tady neodebíráte. A kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete kliknout na první odkaz dole pod videem a zakoupit si třeba můj stylový merch. Já to nebudu dál obkecávat, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a pojďme se pustit do videa. Jo. Nevím. Já taky ne, kámo. Tady u mě? To nejseš ty! Ještě jeden. Za***ný černý skiny, kámo. Proč neudělají, vole, nějaký reaktivní svítící? Mi už tak někdo třikrát říkal, že tu Rose se nějak nevnout a furt se nic neděje, tak já nevím. Neviděl jsem toho prvního, kámo, neviděl prostě. Ty vole. Ty kráso! To si děláš srandu! Já jdu nahoru, já jdu nahoru. Jdu za tebou, ne, jo? Je tu, no, pojď, pojď, pojď. Mňu. Nice, ty vole, pouný si borec. Tady 14 metrů. Za mnou. Dead? Ty mám si, že seš to ty, kámo. Harvey mi už moc neukazuje. Já chci vidět tu skrytou místnost, kde jsou speciální perky. Jo. A na to potřebuje z kartu, ne? Já ji mám, aha. Ty jsi borec! Kde? Ty kráso, po čem, tolik pes! Woo! Plebáči, ber co můžeš a jdem pryč rychle! Počkej, já znám kód. Unlock with, aha, 3 key cards. Já mám Yes, baby! Máme ty speciál perky, oba dva. Jeden, ne? Jo, můžeš vole, k čemu ti jsou víc? Ještě, 106 litrů, to si děláš srandu. A ber, kámo, jeden pryč. Tam snipe. A tady je na střešky. Crack. Dodělanej. Hele, já jdu na frajery. Pojď ti pomoct, čekej. Koupil. Mě. Jo, je dead. O, po mně někdo míří. Hej, to je dobrý tady. Ten speciál bonus, kámo. Na nápory. Down. Já dostal, dozad jsem dostal snipe někde. Odsuď. Pojď, odsuď. Dobrý, tak já tam jdu. Na, nevadí, já ti koupím. Vem ti peníze. Na nápory. A za mnou. Ne. Já ti koupím. No, oni na mě míří. Dobré. Ten typek, co mi zabil, neměl jít auta, jo? Nice. To je jedno, se nejde koupím. Tak uvidíš, prostě máš peněz tolik, že nevíš, co s nima. Ten pocit neznám, ale aspoň ve Warzone, vole. Nech mi tam 4 litry do stovku, prosím ti. Dobrý, vyber si, který chceš, loadout tady. Teď ticho do vemeny. Vole, mě to zabilo. Cokoliv chceš, kámo, vem si cokoliv, mám všechno tady. Hele, loadit, kámo, tady pak tohle, hele, kámo, co chceš, cokoliv, úplně všechno tu mám. Potřebuji ammunition ještě. Jo, a tak tady, armory. Kopím masku. Jo, já taky, no. Doufám, že mají nějakou Gucci masku, kámo, tady. Už běží. Nice. A já mám, kámo, všechno levnější, kvůli tomu perku teď i. Vím, kámo, kolik je tady vpravo. O, jdem tam, napravo, pojď, jedem. Au, kde jsem ty? Dávám si armory? Dávej. Házím mu tam stan. Stan. Baka, chceš ty, nebo co to je? Down, jeden. Nemá shieldy, myslím. Nice. Ještě další tým, v té protější budově, myslím. Jo, v té protější budově se střelí. Nemáš shieldy down? Jede k nám týpek. Hej, to je prča s tím speciál bonusem. Kde za downu? Tady, mají tam toho trofinu, jo? Nemusíš ani házet. Ok, jdu za tebou. Už nemaj. Nic?
Ty jsi vyskočil. Jo, a nedostal jsem kill, ale. Tady je, počkej, on se pozitivní. Míří na mě, někde odsaď. Já jdu vejtit. Vidím ho. Má černou rose, nejde vidět vůbec, jo? Jo, přímo na oranžový. Do shieldu. Dead, down, dead, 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 dead. Můžeme dál asi. To na autě. Střílej, vidíš jo? Počkej, taky střílim. Crack. Selfuj se. Tap, tap, tap. Jedu si pro nás. Obíhám je zleva, bacha. Beru auto. Dead jeden, bouchle auta u nich. Druhý je kde? Nevím, nevím. Heartbeat mi nic neukazuje. Oni jsou pod vodet. Jo, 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 tak oni umřeli oba. Paráda, idioti. Tady je tým, jo? Koukám tam heartbeatem, je tam, je tam, je tam, 50 metrů. Tam jakoby. Jo, vzal toho, vidíš to. Bude chtít vzít auto. Je nahoře. Tam silence, ticho. Nice. A tady snipí typek mě. Tak blbeček dostal hlavu. Grid is marked. Go for fire. Out. Down. Nice, pěkná. Jdem asi ne, jdem k tomu shopu. Jo, koukaj. Na armory, a já tež. Vyhazuj ti cash, když tak si kup. Hlava. Nice, pěkně. Dva lidi nevím, kde jsou. Odkud mír. Jo, já to dám, oni nás nebudou zabít, a tam udělí cluster. Jo, jo, jo. A hodím tam další cluster, jo? Pojďme do zóny, pojďme do zóny. Musíme pušit levou nebo pravou. Počkej, já tam budu házet ještě cluster. Ne, nemám už cash, aha. Ty vole, mě došel cash, jak mi mohl být cash? Flashback. Tady je u mě na pisko. Down five. Nice. Já tam pak prdnu další precision, jo? Já tam... Tady, pojď tady, tady máme dobrý. Jo, jo, běž, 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 běž. Poslední dva lidi. Stačí je spotnou, jenom. Ok, ok. Nice. U mě přede mnou. Já tam pošlu precision, já tam pošlu precision. Nice. Ty vole, kámo, luxus. To je parádička. Utek někam, nevím kde je. Ty nahoře furt? Jo, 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 jeden ještě. Takovej bílej skin, má peps. Je nahoře, úplně nahoře, úplně nahoře. Dostal mi ty? Nemáš shieldy, nemáš shieldy? Jebí moji zbraň. Ty tady padaj další, kámo. Jsou na armory. Co bych udělal? A málo. Dead, no, nice. Byl na jeden. Kámo, to je úplně chaos tady. Zavřel dveře, přímo tady ty. Tak jdem. Nevidím, ale. Tady. Jsou na armory. Má tady dalšího. Aha, ty vole, to je granát. Nemůžu ho najít. Někde tu běhá. Vault open, rychle do voltu, kudy ale. Nevím, kde tam jde. Ty vole, to je hustý tady. Tady, tady, tady. Padá nám, padá nám. Jak ses tam dostal? Ne, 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 jsem úplně f***li, nevím kde jsem. Já taky ne. Jsem u voltu. Down jeden, jeden down, tady. Běží ti, to já jsem spadnul. Zvedaj se. Dead oba. Máme všechno. Let's go! Mám 60 litrů! Já jsem boč! Počkej potichu. Super. Dead. Mě vidí kroky, je tady, dead, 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 full dead. Nikdo mě flashnul, ne full dead! Ještě, ještě, ještě! Ne, to jsi ty dobrý. Tak někdo mě flashnul. Pojď dolů a koukneme se. Pojď se podívat, pojď na oranžovou a koukneme se, jak to bouchne. Pojď na oranžovou. Co? Podle mě to bouchne celý. You left stone fire, co? Ze zora, aha. Tak to jsem prd. Time to earn your freedom, soldier. Dej. Už se začínám rozehrávat. Super dva. Kepita. Oba dead. Já dám cluster. No, silence dovnitř. Já mám jufku, abys věděl přesně, kdyby tam byli. Dobré, no. Umři. Schony za barem, ty vole.
Dead. Nice. Můžeš auto, tam mít. Auto ti jede dozadu. Jo. A pojď si pro perky, pojď si pro to perky. Není na střeše. Tak já tam posílám airstrike. Aha, jeden dead. Počkej, ale ještě jeden. Opa, dva. U mě. Nice! Já, to je mega dobrý, kámo, ten special bonus perk. To je tak dobrý. Čumí ještě. Poskoč. Dead. Na stadionu kouká. Já jdu na ně, střílej, když tak se krej. Zada, policie. Crack, dead. Furt čumí. Dostal dost do shieldu. Mě furt čumí z té levé. To tam je. Tady druhý. Down. Ještě tam je druhý. Já oběhnu zleva, jo? Jo, já jdu zprava. Běhaj. Down. Tady za kontejnerem. Down, dva down. Dead. Nice. Dobečce. Je tam furt. Je? Bude skákat, tady je. Čumí mu tam hlava. Nemůže snipnout. Dostal. Na blízko. Ještě jeden zatím, down. To jsou za tými. Čumí na mě ze zora. Down. Nahoře. Jeden se dusí. Fine. Někdo dead. A teď nahoře, skáče. Dead, down. Nice, ještě jeden tu možná vyběhne z té zóny. Je tu. Na studené nábory, vybíhá ven. Asi bude sám, to bude ten poslední. Můžeš mi tapnout? Je tam. Zatím. Pojď. Ne, dobrý. Počkej, vidím někoho, počkej moment. Za stromem, tady. Já mu jedu. Down. Dobrý, já ho zabiju. Dead. Nice. Napravo. Nice. Tam nemá shieldy, na benzínce. Já jsem asi dead. Ne, to dáš, měl shieldy. Tebe střílel z té benzínky, jo? Jo. To tam dva, jo? Já si kupuju shieldy. Já vám UAV pivko. Fajtí tam napravo. Můžeme jim nadjet tady nahoru. Ať tě nesnipnou. Vytlačí zóna, oni musí běžet nahoru. Jo, já jsem tam prdnul airstrike for fun. Já mám to, že nevidím je, ale. Vlevo mají airstrike. Buď povyši levo na upravo. Oni jich cíblou na zónu, kámo. Tady. Jo, viděl jsem. Jeden čumí sniperkou, nemá shieldy. Jedem. Nalevo víc. Tady jak jedeš, přímo před tebou. Počkej, dám si selfko. Tady jsme v pohodě, tady bych zůstal, kámo. Máme dobrou zónu, akorát tady není dobrá prox, ne, já ji vyměním. Dostal hodně do shieldu. Pojďme, musíme jít zona. Pojď, asi tou pravou, ne? Šel bych levou, kámo, možná. Ta levé otevřená mi přijde. Je otevřená, ale v těch barákách budou podle mě hodně kempit. Tak běž zprava, běž zprava. Čo mi někdo na mě, na blízko, u mě. Hraju mimo zonu. Je dead, běž, mám ho. Další na mě čumí. Odkaď? Z toho baraku. Dobré, já se schovám tady za bodku, Jakoby já nevím, odkaď ty půjdeš teď. Hele, já si musím dát ammunition. Já to přeběhnu v pohodě, mám jsem starý. Ale čumí na mě furt z toho baraku. Já mám precision, když tak. Tak počkej, já tam házím precision přímo. Házej do okna. Házím, je tam, běž. Přebíjám. Taky přebíjám. Já budu hrát tady tu budku, jo? Jo, hraj budku. Poslední dva týmy, jeden v baraku a jeden tady. To jsou poslední dva týmy. Tady se... Jeden. Tady je další. Tady jsou dva v tom baraku a jeden bude někde schovaný vlevo, jak je ten červený ping. Tam je furt. Dobílej. Jo. Dead? Nice. Počkej, je to jedna, dva ve dva. Jsou v baráku. Jsou v baráku, to jsou oni. Já mám stále nezabijem, mohu překvapit to. Můžeš, jakoby, můžeš. Počkáme na zonu. Musíme. Já jdu překvapit. Ty vole, to kope. A mě vyběh taky. Nevíš, kde je? No, vůbec. Jeden byl nahoře, jeden dole. U mojí mrtvoli někde běhá. Yes! 20 bomba, moje první. Let's go!
v této sezóně teda, jo? Woo! Nezapomeňte hodit like a odběr se zvonečkem, přátelé. Good game. Baví mě ten barák, kámo.